Tady je Československá letecká společnost. Volaj. Drážďany. Co mám dělat? Zivinči? Je to Lufthansa. Je prý tam nějaký český pasažer a něco mi chce. Mám to vzít. Samozřejmě, ženská. Geben Sie mir den Herr, bitte. To je Praha. Ano? Dobrý den, slečno. Nenašel se tam u vás na letišti aktovka? Co prosím? No, aktovka. Aktovka? Černá aktovka se dvěma zámky. Podal jsem jako zavazadlo s číslem 32. Žádná aktovka. Řekněte, že ano, že je tady. To je přece úplná pitomost. Halo. My přece musíme dělat, jako že se tady vůbec nic nenašlo. No dej, dělat jako by nic. Našla se chodba. Ježišmarja, ty se štoubali. On si přece spočítá, že se do ní někdo kouknul. Jo, ano, to se stává. No, vyměnil jste si ji za jinou, ano. A jak vypadala ta jiná? Pro boha, jiná. Já hledám, se trochu jiná. Máte tam tu moji aktovku. Ta vaše, jak vypadala, ta vaše? Ale blbost, ne ta jeho. Ta druhá. Tak ne ta vaše, ta druhá, jak vypadala. Moje je ta první. Ano, jo, rozumím, ta první je vaše a ta druhá? Jaká první nebo druhá? Ta první. Já hledám, aktovku. Ta není vaše. Jaká druhá? Tak je vaše ta první nebo... Jo. Vy asi mluvíte o nějaké... Jo, rozumím, jiné, ta druhá je ta... Halo, rozumíte mi? Jan. Jo, dokonal. Pane bože, ty to... Já si na vás budu stěžovat, slečno, vždyť mě vůbec neposloucháte. Já vám nerozumím, byli jsme přerušeni, opakujte to, prosím vás, opakujte. Černá aktovka, zavazadlový lístek číslo 3214. Mám v ní osobní věci, prosím vás, můžete mi konečně říct, zda jste ji našli? Jo, ano, nějaká aktovka se tady našla. Je zamčená. Co? Jestli je zamčena. Nikdo se do ní nedíval. Dostat jo. Je stále zamčena. Ano, je. Nikdo ji neotvíral. Ne, nikdo ji zatím neotvíral. Já vám ji nechám v kanceláři. Slečno. Ne, jaké jméno, prosím? No, konečně. Tak to je v pořádku. Zapište si mé jméno. Hláskujte své jméno, prosím, ano. Tak pište. F ano. Jako František. F jako František. I jako Ivan. L jako Ludmila. L jako Ludmila. O jako Otomar. O jako Otomar. U jako Uršula. U jako S Uršula. Jako Stanislav. S jako Stanislav. Halo. Rozuměla jste mi dobře? Máte to, slečno? Filous.